To je lepší než karimatka tohle. Dělej. Přírodní spacák. A to jako utečeme a budeme řvát? To se nespí do ruky a my utečeme a budeme řvát. Protože se lekneme. Budeme jako dělat, že jdeme normálně a najednou se zvedne a my utečeme a budeme řvát. To je dokonalý maskování, jo. No a když se hejbe ten hrudník, to je trošku... To stejně nepoznáš, co to. No je to rozmazaný, sakra. Kluci, pojďte. Vydáčný, dělejte. Ne, tady je důležitá věc. Pojďte. Vydláčit, pojďte. No má to tady, jak řeknou bouře a my poběžíme takhle do toho lesa a šlapneme na něj, ale to ne. Roky jsi připravenej? No tak jo, no, pomalu. To je video. Já už točím asi minutu, jako všechno, co říkáte, slyšet, no. Tak jdem. Mrtvolá se může probudit. Dobrý den. Co vy tady, pane? Dobrý den. To tady usnul, jo? Jo. Vem baťocha, vem baťocha a odejdi. On tady leží